Takže zdravím příznivce kytary, solový kytary, začínající kytaristi, soláky a pokročilejší. Takže včera jsem vám naznačil nebo předved, jak na nějakou hardrockovou skladbu zahušťovat nebo mixovat stupnice. Dneska jsem si pro vás připravil další takový cviceníčko, a je to mod dorský, je to na druhém stupni, dorský stupnice, tudíž durový česky. Je to s Gémy 7. Jo, takže takhle nějak nám ta skladbička zní, jsou tam jenom dva akordy. To znamená dorský mod, to je druhý stupeň od joskýho, to znamená C, D, druhý stupeň je dorský a od toho tónu do oktávy ty intervaly melodický, tomu se říká dorský mod. Takže takhle jednoduše pomalinku nám to tam plyne, ta skladba. Teď co s tím dál, jak to uchopit. Máme tady gmy a C7. Dorská nám říká, že je to druhý stupeň, takže když si vezmeme to G a dáme to na ten první stupeň primární, tak zjistíme, že hrajeme F-durový stupnici. Jo? To je naše primární stupnice. Ale dorský mod začíná od druhého stupně. Proto tady hrajeme to gmy a C7. Jo? Takže teď si ukážem, jak nám tam sedí ta F-durová stupnice, protože já říkám vždycky, a máme zahušťovat tu základní primární stupnici, i když je to dorský mod, tak pro mě primární stupnice je F-dur. Takže já to pustím a budu tam pomalinku vyhrávat tu F-durovou stupnici, aby nevznikl nějaký konflikt, že mystifikuju zase kytaristy. Takže já to pustím a budu tam vyhrávat pěkně pomalinku tu F-durovou stupnici a pak začnu hrát z toho druhého stupně, jak to bude znít, jo? Takže jsem hrál jenom F-durovou stupnici a teď zase budu pomalinku jenom tón po tónu vyhrávat ten dorský mód, jo, to je z toho druhého stupně. Je to je ten dorský mod, že začínáme z toho druhého stupně. A jak to tam hrát, jak tam postavit nějaký solo tady na téhle skladbice. Řeknete si dva akordy, to je brnkačka. Ano, brnkačka to je, pokud chceme melodický solo, pokud tam chceme dodat nějaký arpeggia, jo, nebo to nějak, jak se říká, zahušťovat. Takže my tam můžeme hrát i
Tady máme ten triton týnce sedmičky, jo. Takže můžeme hrát. Že si to zkusíme. Takže jsem tam hrál klasiku. Přes dvě struny to gmy. Jo, to je stejný. A tu C sedmičku, jo, ta je celá tady. A můžeme tam je přiřadit. To znamená, že na gmej 7 budeme hrát. Takže gmej 7 můžeme používat i to F. No. A takhle máme C7. Jo, takže si to tam takhle zkusíme. Já něco tam ještě zkusím improvizovat, tady zkusím ty, jak jsem včera ukazoval, ty tercie. Jak tam budou sedět. A ty tercí samozřejmě zase můžeme stavět celý rozložený arpeggio, takže to bude my, pak jdeme a my, B, B major, C major 7, takže hrajeme molovou, malou sedmičku. Tady hrajeme dmy, dmy 7, jo, zase s malou sedmičkou. Pak hrajeme tady hrajeme C7. Pak jdeme na F. A zpátky na gmy. Jo, takže si to tady takhle vyzkoušíme. Tak
jde jasně tadyhle, co přísluší do té F-durové stupnici, ty melodické, jak už vám vysvětlil, jak se tam staví ty akordy nebo ty tercie, tak nám přísluší do té F-durové stupnice. Jo? Takže ještě si tady teď něco zkusíme, my tady můžeme hrát i ten B-dur, protože má společnou teci a jenom v B-duru je přirozený mol k mi, tudíž my ten B-dur můžeme klidně hrát, jo, protože G-mol je malý B, jo. Jo, viděli jste, že to tam sedí, že jsem hrál ten... Máme tu C7. C7, jo, ještě tam můžeme hrát. Když to vemu tady z těch tercí, tady máme vlastně kvartu. Tu kvartu jenom snižujeme o půl tónu do té C7, jo, toho tritónu. Ti ukážu. Jo, tam si můžeme ještě klidně pomoct. Je tady ta. Máme celý C7, jo. Můžeme hrát klidně celý to B, B major. Se to dá taky. Takže teď to tady nějak se pokusím vám předvíst, jak se dá na to hrát. Takže nám stačí hrát jenom souzvuk, dvojhlas toho Gčka. Popřípadně to povolit do toho Ečka, kde vlastně je to tercie toho C7. Jo? Sami můžeme jít tady na to Gčko, zahrát jeho kvintu a
na C7 zahrá potom tadyhle to Bčko, jo? Jednou. Takže takhle nějaký průvodce tím, jak si zahrát do toho Durmiánu, do tom dorského módu, je to druhý stupeň z té jorský, z každý durový. Takže takhle já vám pod to video dám zase odkaz na stažení tady toho podkladu, abyste případně mohli na to cvičit, nebát se toho. Takže to asi tak všechno tomu dorskému módu a ať vám to hraje a někdy příště.